Dobrý večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A já začnu takovou zprávou, kterou jsem očekával. Možná trochu zanikla v pění dní nebo v pěně dneška. Jo. Jde o to, že předsednictvo TOP 09 celkem jako jasně řeklo ne. Následujícímu plánu. Koalice a vláda se usnesli na plánu hospodaření, respektive výhledu schodku státního rozpočtu. A oni naplánovali, že v příštích čtyřech letech, počínaje teda rokem 2022, 2023, 2024, 2025, budeme mít schodek státního rozpočtu 300 miliard korun ročně mínus což je mimořádně zábavný. Jo. Koalice svojí kampaně, respektive koalice spolu Petr Fiala, postavili na tom, že Babiš neumí hospodařit. Jo že Andrej Babiš je špatný hospodář, který neumí hospodařit a zadlužil stát o 1 bilion korun. Tohle rezonovalo v kampani a ve veřejnosti velmi silně. Tenhle ten argument nepochybně vyhrál volby Petru Fialovi a koalici spolu a samozřejmě koalici starostů a nezávislých a pirátů. No, takhle. Ono se vždycky dobře kritizuje, jo, když jste v opozici. Protože nemáte tu odpovědnost. V okamžiku, kdy máte tu odpovědnost, no tak to většinou bývá o dost těžší splnit to, co jste naslibovali. A tentokrát to vláda teda jako přepískla, dá se říci. Ten plán, ten výhled hospodaření ze státními prostředky je drastický. 300 miliard korun mínus, což znamená, že za volební období fialové vlády se zvýší schodek státních financí, respektive zadlužení státu, protože ty schodky státních financí jsou kryty půjčkami. To znamená, když uděláte 400 miliard ročně schodek, No tak těch 400 miliard na pokrytí toho schodku si musíte vypůjčit. Takže když uděláte 4x 300 miliard, tak si budete muset za ty 4 roky vypůjčit 1,2 bilionů korun. Vypůjčit. Potíž je v tom, že Babiš nás zadlužil o 1 bilion korun za 4 roky. Babiš ten dramatický nárůst schodku státního rozpočtu odůvodnil COVIDem. No, vláda to teď odůvodňuje tím, že Babiš to zvrtal, rozvrátil státní finance a plus je tady vlád, válka na Ukrajině. No, faktem je to, že Babiš zvládl za svoje funkční období čtyřletý zadlužit Českou republiku o 1 bilion korun. Fiala za čtyřletý období to zvládne podle něj, jo, za, za čtyři roky 1,2 bilionu korun zadlužení. To znamená, Fiala nás zadluží víc než Babiš. Jediný rozdíl je v tom, že Fiala na to má čtyři roky a Babiš to zvládl za dva, ale to je asi tak všechno. Faktem je to, že ten jako argument je komický. No. Babiš rozvrátil státní finance a proto my musíme hospodařit s takhle drastickými schodky. No. Koalice kritizovala, že Babiš rozvrátil státní finance tím, že zvedl příliš platy ve veřejné sféře a zvedl příliš sociální dávky, důchody a podobně. Že rozdával jaksi lidem peníze, který neměl, který jsme si museli půjčit. No, to jo. Ale když to byla taková chyba, tak vláda ať to zruší, to zvyšování, že jo. To je relativně jednoduchý. Akorát k tomu nemá odvahu. A současně slíbili, že nebudou zvyšovat daně. Takže je to neřešitelný problém, přesně tak, jak říkám, půl roku. Jo, a říkal jsem už to ve, vo ve volební kampani v září minulého roku. Jo, už jsem to říkal. A stalo se přesně to, co jsem říkal. Petr Fiala nemá odvahu snížit sociální výdaje? Nemá. A nemá odvahu zvýšit daně? Nemá. Top 09 se včera usnesla na tom, nebo dneska ráno usnesla na tom, že... A vyzývá vládu, ať to přehodnotí, jo, ať to přehodnotí. A je to zase, jo, TOP 09, ani ryba, ani rak. Mně minulý týden říkal Miroslav Kalousek, že, že to nelze připustit. A kritizoval šéfku uh, TOP 09, Markétu Pekarovou, Adamovou, že, že se tomu nepostavili, že to takhle nelze. Jo. Že může pochopit rok 2022 což můžeme, protože s tím rozpočtem už vláda toho moc udělat nemohla. Jo. A opravdu jsem přišla teda ukrajinská krize, respektive proutu prchlíku, zvýšený výdaj na dodávky zbraní a podobně doby. Na rok 2023 se to asi do nějaký míry nějak tolerovat dá, aby ten náběh byl pozvolný. Ale na rok 2024 a 2025 už není žádný racionální argument. To znamená jenom to, že vláda nemá odvahu k tomu, co slíbila před volbama. Což TOP 09 teď nějak tak jako říká, že jo, že je teda vyzývá k tomu, aby to přehodnotili, ale současně říká, no tak prodejme státní majetek, jo. <laughs> Takže, no jo, ale státní majetek prodáte jenom jednou, jo. Když něco prodáte, tak už to prostě nemáte. To máte jako doma. Když máte půjčku 60 tisíc korun uspořitelný a chcete ji splatit celou, no tak prodáte obraz po babičce, nebo koberec po babičce, nebo nějakou broš, nebo šperk. Když budete mít štěstí, dostanete za to 60 tisíc korun a splatíte tu půjčku spořitelný. No a pak už nemáte ani půjčku, ani šperk. To je jasný. Akorát, když snižujete schodek státního rozpočtu, který je 300 miliard ročně a je dán zásadně tím, že jsou tam příliš vysoké výdaje na sociální transfery, No tak prodáte státní majetek, akorát tím snížíte ten schodek jenom v jednom roce. <laughs> v tom dalším už vám zase naběhne. Takže TOP 09 to chce teď splácat teda prodejem majetku zbytného. Hele, jestli v tom budou pokračovat takhle, tak je potřeba jim nějak srozumitelně vysvětlit, že buď zvýší daně a ten schodek sníží, a nebo budou muset snížit ty výdaje, protože ten majetek se prodává jenom jednou. A upřímně řečeno, plán prodeje státního majetku v České republice nevypadá moc důvěryhodně. Máme tady za sebou privatizaci, a to byl takový prostředek, kde se hodně korumpovalo. Já bych jim to tak nějak připomněl. Tak. A teď eh, volební preference. Já jsem je ukazoval už včera, ale znova si to připomeňme v kontextu té debaty nebo respektive té zprávy, kterou jsem říkal eh, před chvilkou. Hnutí ANO má 28%, ODS 22,5, SPD 11, Piráti 8,5, Starostové 6,5, ČSSD 4,5, TOP 0,9 a KDU po 4%. No, eh, TOP 09 se tak opatrně teda přihlásila k tomu, že to s tím schodkem není úplně dobrý, ale má 3,5% preferencí. Já k tomuhle mám jednu poznámku, nebo několik poznámek. Jedna poznámka je, že koalice spolu je tak nějak odsouzena být spolu, <laughs> protože jak vidíte, samostatně se tam ani TOP 09, ani KDU nemá šanci dostat. To by se fakt musel stát zázrak. A Jurečka by pravděpodobně vedl KDU v, při samostatné kandidáce jako do, do pekel, což už se jim jednou stalo že se nedostali do parlamentu. Pak je z toho dostal Pavel Bělobrádek. Jako předseda Pavel Pe Bělobrádek vytáhl lidovce zpátky do parlamentu a Jurečka by zase poslal uh, pod vodu. Tak ten je odsouzený být spolu s Petrem Fialou. A Markéta Pekarová Adamová to sami. TOP 09, protože ty šance, že by se topnula 09 dostala do parlamentu, nejsou moc velký. Hlavně ono tam opravdu je špatně to, že Markéta Pekarová Adamová, není součástí vlády. Jo? To je bizarní situace, kdy předsedkyně koaliční strany je předsedkyně parlamentu a nikoli vládu. No tak dobře, tak přeci stranická politika se prosazuje ve vládě. Jo? Normální. A představitelka koaliční strany, když je parlamentu, No tak těžko může prosazovat vládní e, stranickou politiku. To, to nejde, protože předseda parlamentu je přece jenom funkce, druhá nejvyšší funkce nebo třetí nejvyšší funkce v zemi. No tak to je funkce jako velmi nadstranická, jo, protože parlament je složen z různých politiků. A ve vládě to plná má jenom Langšádlovou, což je právě ministrině pro vědu a výzkum. O, o, ty, o ty už jsem jako dlouho neslyšel, teda jo. Nevím, jestli tam ještě pořád je, jestli to baví, nevím. A pak je tam minister zdravotnictví, vlastní Milválek, který je všechno možný, jenom ne představitel stranické politiky, jo? to je lékař, odborník na zdravotnictví a zabývá se zdravotnictvím. Tak takhle, nevedou to úplně dobře, jsou odsouzeni být spolu a vedle toho se směje Andrej Babiš, protože ta kampaň mu vychází, lidi jsou naštvaní, naštvaní taky budou, preference mu pořád klesají, teda stoupají. Za měsíc to bylo půl procenta, zatímco u Odes tam je pokles tři a půl. Ono to takhle půjde dál. Jo, to, to je zcela zřetelný. Takhle to půjde dál. Andrej Babiš, a to je další zpráva, a jeho kampaň. Andrej Babiš si jede svoji kampaň. Jede si prezidentskou kampaň, to je jasný. Udělal, pořídil si obytný auto, kde, kam si napsal za Babiše bylo líp a, a jede kampaň prezidentskou. On tvrdí, že to není žádná kampaň, že to je setkávání s občany. On teda před časem řval, je to kampaň, když ho obvinili v té kauze šapí hnízdo, pak ho obžalovali, ale je to kampaň. Tady tohle zase pro změnu kampaň není. Jo, tak ono to je těžký u Babiše se v tom vyznat, kdy je kampaň, kdy končí nekampaň a začíná kampaň, nevím. Tohle prej není kampaň, to je setkávání s občany. On samozřejmě jede prezidentskou kampaň, akorát neříká, že je prezidentská. On tu prezidentskou kandidaturu prý ohlásí 7. listopadu. To je ten nejzasší termín, kdy to může udělat. A je to přesně proto, aby se do něj nemohli trefovat. Jo. <laughs> to je úplně jednoduchý. Samozřejmě, že je to prezidentská kampaň, a neříká to, že je to prezidentská kampaň, protože nechce, aby se do něj trefovali. On je představitel hnutí, ano. Uh, tak může říkat, že jede kampaň za zlepšení života lidí v parlamentu a kde si cosi. protože generál Pavel a další kandidáti teď nemají jako šanci do něj kopat, protože on řekne, co do, něj, co do mě kopete? Proč jako mě kritizujete jako kandidáta na prezidenta? Teď já jsem ni, nikdy nehovoril, že, že bu, bu, budu prezident. Ne? Toto není je kampaň, vy, vy máte kampaň a věci. To on bude říkat a celkem oprávněně se vyhne a chytře se vyhne všem střetům. Jo. Akorát teď to trochu pře přehnal. Vo víkendu byl na hudebním festivalu v Otvírák. Dělal si tam kampaň, selfiečka, dával si to na internet, jede si svoji kampaň a říkal, že miluje Miraj. To je kapela Miraj, kterou vede Miraj Navrátil, to je známý zpěvák, je to mimořádně populární kapela. Taky se proslavil Miraj Navrátil svým účinkováním ve Stardance a lidi ho mají rádi. Jo. Na tyhle ty festivaly chodí mladí lidi. Tam jako střední věka tak je výjimečně. A když už tam jsou, ty lidi středního věku, tak jsou mladí duchem, jo? protože mají rádi tu uvolněnou atmosféru toho festivalu, dají si tam pivko a jsou tam mladí lidi, kteří se tam prostě radují. Jo, radují a veselí je tam hudba a, a prostě se radují a tancujou. A do této atmosféry tam se radovala, tancoval Babiš a dělal si selfiečka, že je taky jako duchem mladý. Ty lidi to jako nasralo, to vám ukážu za chvilku. A taky to jako nakrklo toho Miraje Navrátila, protože to nevěděl, že tam bude jako Babiš si dělat kampaň. Tak mu napsal takový vzkaz na, na, Instagramu. Pane Prchale, což je ten Prchal, to je poradce Babiše přes marketing. Jo. Já vím, že to je vaše práce, ale právě proto byste se s námi možná mohli poradit, jestli se opravdu hodíme pro kampaň vašeho šéfa. My s klukama si totiž myslíme, že nehodíme. Pěkný den, Miraj. No tak, takhle to celkem chápu, jo. Když ty kluci, jako Miraj navrátil, jsou vzorem pro mladí lidi, tak asi nebudou říkat, že souhlasí s kampaní Babiše, což teda taky od Babiše jako lumpárna, jo. To, to, jako to, je, to je klasický parazitování na pověsti kapely Miraj. No a ty lidi, kteří tam byli, ty ukázali, že na tohleto páprdovství kašlou. Slyšíte to? Jo, oni zvou lidi uh, za podpory kluk, těch lidí na pódiu nebo těch hudebníků na pódiu uh, jebat babiše, jebat babiše, Jo, že na to kašlou. A podívejte se, kolik je tam lidí. Dovedete si představit, že někdo z politiků by dokázal tolik lidí dostat na jedno místo, nedostali, protože to lidi nezajímá tak jebat na Babiše, což je teda mimochodem jako strašlivý vysvědčení pro všechny politiky. Jo. Mladí lidi ta politika vůbec nezajímá. Mají pocit, že to nemůžou ovlivnit a že je to jedna velká lumpárna. A z těch průzkumů vyplývá, že to je jedna velká lumpárna pro většinu obyvatel. Z posledního průzkumu vyplynulo, že televizím jako důvěřuje asi 7% lidí a politikům 1%, jo? zatímco policajtům 56%. Já mám takový pocit, že oni by se měli nad sebou zamyslet jo? A, a rozhodnout se, jestli tu politiku chtějí dělat pro sebe a pro třesoucí se strachem seniory, že prostě ty důchody nestačí na živobytí. A nebo jako pro lidi. Jo? A ten Babiš je pověstný tím, že říká, že dělá politiku pro lidi. No a oni na něj jebou. S mladýma lidma v politice je to vůbec těžký. Oni mají svůj názor a ten je jako vehementněji říkaný než dřív. Jo. Určitě tomu přispěly sociální sítě, které jsou hodně otevřený. Jo. Dřív to bylo tak, že mladí lidi, když studovali, tak potřebovali, už věděli, že musí zapadnout do toho stávajícího establishmentu, tak je dobrý si to s těma nahoře nerozházet a takový. Já si dokonce pamatuju, že u nás na základní škole jo, a psali se 70. léta, minulého století. Já jsem ročník 1969, takže jsem začal chodit do školy v roce 1975. Tak bylo celkem normální, že nás učitel byl. Jo. Ona to měla takovou bačkoru, takový, byly takové cvičky, tehdy to byly povinný. Jo, cvičky a kluci měli modrý trenýrky a holky měli červený trenýrky a bílý tílko. Jo. A tou cvičkou jako občas někoho plesknul přes prsty a nebo, nebo tak, nebo přes záda. Všem to přišlo normální, jo. nikdo si nestěžoval, nebo jako nevím, jestli se to řešilo. Dneska představa, že chodí učitel po základní škole desetiletý špunty mlátit cvičkama, je jako skoro na kriminál. Jo. To je takový přirovnání chování mladých lidí a, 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 a jejich sebevědomí se vzepřít establishmentu. Toto sebevědomí u mladých lidí je teď hodně vysoký. Jo. Je to dané těma sociálním sítěma, kdy oni nemají star, strach a starost, vyjádřit svůj názor, ba naopak, nějaký takový uh, poklonkování a podobně se nenosí, jo? Je taky móda těch hejtů, jo? Že, že se hádají mezi sebou po sítích a tak. A dokonce uh, ten vyjádření názoru se, se děje v neuvěřitelných situacích, jo? Já teď mluvím o Nikolajovi Lukašenkovi, jo? ano. Uh, on se jmenuje Lukašenko, je to nemanželský syn, Běloruského diktátora Alexandra Grigorieviče Lukašenka. Ten Putinův spojenec, který vyhrožuje, že napadne Ukrajinu taky, a je to jediný spojenec Putina, běloruský diktátor, který už je tam asi 30 let. Mezitím si přivedl na svět nemanželského syna Nikolaje, který teď před několika měsíci nebo několika týdny maturoval. Jo, po začátku ukrajinské války. On maturoval. Tohle je fotka z maturitního. Večírku, kdy se fotí se svými spolužáky. To je ten chlapec, mladý muž v tom modrém obleku. Jo. A jeho přítelkyně jo, má, má zářivě žluté šaty. Je zcela zřetelné, že to je symbol Ukrajině. Jo. Bě syn běloruského diktátora má jasně modré šaty, zatímco ostatní chlapci mají e, černé nebo tady vínové, vidíme a syn ukrajinského diktátora má jasně modré a jeho přítelkyně má žluté, zářivé žluté šaty, zatímco ostatní děvčata mají neutrální barvy. Jasně, že tím vyjádřil svůj vzdor tátovi a jeho politice a to je pro mě jako docela hrdina, protože táta se určitě teda zlobit bude. Další zpráva. Ani není tak o vývoji ukrajinsko-ruského konfliktu. Tam to vypadá na vleklou válku, eskalují boje v tom Donbase. A jeden den se dozvíme od západních komentátorů, že hrozí, že Rusové ovládnou celý Luhánsk. Včera jsme zase slyšeli, že Ukrajinci přešli do protiútoku v oblasti Doněcku. Bude to vleklé, bude to spotřebovávat obrovské množství zbraní, bude to samozřejmě bohužel stát životy mnoha mladých lidí, protože v té válce jsou mladí lidi. Vidíte, ty důchodci, ty politici většinou v důchodovém věku posílají ty mladé kluky, aby se tam zabíjeli, a pak se divte, že jim dávají takovýhle signály, jebat, babiše a tady syn, syn Alexandra Grigoroviče, Lukašenka. Já se necítím úplně kompetentní, abych každý den jako komentoval vývoj těch bojů. Na politické úrovni to dělám, ale bohužel od včerejška ani od neděle se nic zvláštního nestalo. A co, co, co začíná být dobře zdokumentováno a za, za to je jako dík sociálním sítím a samozřejmě tomu, že lidi mají na mobilních telefonech fotoaparáty a, a, a dokumentují věci, jsou krádeže rusu. <laughs> Když obsazovali nás, tak se tradovalo, že každý druhý voják říkal, davaj časy, to znamená odevzdej hodinky, že u nich to bylo luxusní zboží a u nás každý Čech měl na ruce hodinky, jim se to náramně jako líbilo. Davaj časy. Pak se říkalo, že kradli koně, krávy, hospodářská zvířata a tak dále. Teď se krade moderněji. Sami jste viděli v posledních týdnech, že rusové tam rabujou. V těch domácnostech, ve městech, kde který dobývají, anebo kterýma projdou, tak rabujou. Což znamená, berou všechno, co se dá odnést. Peníze, ty lidi, kteří uprchli z těch oblastí, ty si vzali, ty cenosti jako zlato nebo rodinné šperky a podobné, to si samozřejmě vzali taky. Mimochodem na ty lidi, kteří mají u sebe peníze, Plus ty šperky zase čekají další překupníci a různí převaděči a zařizovači, aby je o to připravili. Ale o tom teď mluvit nechci. Když přijdou do těch prázdných domácností, tak berou to, co si ty původní obyvatele nemohli odvést a, dá a hodí se. Pračky. Myčky, kola, motorku a takovéhle věci. To jsme viděli, jak Rusové převážejí dokonce na tankách jo, pračku že jo, a tak. Posílají poštou domů různý obrazy, co kde ukradli a tak. Pak začali krát ve velkým. Co znamená, že když dobili přístav třeba Mariupol a další, nebo sklady obilí, tak začali krást obilí, aby ho mohli prodat. To je dobrý. Jo, když ukranete myčku nebo pračku, tak většinou si to odvezu asi domů a jim se to namontujou. Nevím, jestli si to jdou prodat někam na bleší trh, ale asi si to namontujou doma. S tím obilím to je dobrý, protože obilí nemá barvu. Pokud je to obilí kvalitní, tak se dá, dá prodat za prachy. Jo. Takže organizovaný zločinci ruský stát krade to obilí jako ve velkým milionech tun, který kde najdou ve, ve skladech, silech, e, přístavech a prodávají to. Tak super. Mimochodem, rusové teď sedí na spoustě prachu, akorát nevědí, co si mají dělat, jo, protože se to nedá utratit, protože jsou na ně u, uvalený sankce, mluvím o e, ruském státu. Teď začali krást ukrajinskou ocel. Jo. Jestli je něčím známá Ukrajina. Tak jsou to tři komodity. Obilí, olejniny, zejména slunečnice a olej, a potom železo a ocel. Jo. No tak všechno tohle to kradou, tak ať si to užijou rusáci. Tak a teď ceny benzínu, ty šplhají do závratných výšek. E, no závratných, jak se to veme? Já se, se podívám na srovnání. E, teď je průměrná cena benzínu byla v neděli 47 korun 31 halířů. Průměrná mzda je asi 37 tisíc korun. Něco lehce po 38 tisíc korun. Když si vzpomínáme na levný benzín, tak za socialismu benzín super, který se tankoval třeba do těch modernějších žigulíků, stál 8,50, což může vypadat jako opravdu zadarmo. Jo? Zhruba pětina té ceny, která je teď. 8,50. Nafta byla ještě o trochu levnější. Jenom bych chtěl jako říct, že průměrná mzda byla 3170 korun na konci socialismu v roce 89, když se lámala revoluce. 3170 korun. Jednoduchým přepočtem je potřeba konstatovat, že v porovnání k platu, já vím, že to vždycky kulhá, by teďka měl benzín stát asi 110 korun, něco přes stovku. Takže na tom ještě nejsme tak hrozně. Takhle, my jsme si samozřejmě zvykli, že benzín je běžný zboží a ne tak luxusní jako dřív. Jo. Kdy spotřeba benzínu byla samozřejmě daleko nižší, protože za A aut bylo nižší a taky se tolik nepoužívali. Málo kdo používal auto na cestu do práce, že a podobně. Většina rodin to měla tak, že měli, pokud auto měli, No, tak bylo zaparkovaný na parkovišti a v průběhu týdne se na něj v podstatě nesahalo. Pokud někdo bydlel na vesnici, tak automaticky dojížděl do nejbližšího města za prací autobusem nebo do školy autobusem nebo vlakem. A, a auto bylo spíš na víkendové výšky, výlety a nebo, nebo, nějakou cestu o prázdninách do Českých Budějovic na zemi živitelku a podobně. Teď je auto každodenní potřebou, spotřeba benzínu je vysoká, jenomže všechno je relativní, to jsem tím chtěl říci. A teď jedna zpráva, kterou vás budu chtít trochu naladit na VIP svět, který teď bude následovat. Jo. To svět potřebuje jo. další zpěvačku. Představte si, já jsem se dočetl neuvěřitelnou věc, že Lucie Borhiová bude zpěvačkou k tomu všemu, jo, že je ta moderátorka, tak teď bude jako zpěvačkou. A že prý k tomu jako přemluvil Mich, Mich, Michal Kindl, ne, to je nějaký partner nebo kamarád, nebo Štefana Margity. A že bude zpívat, jo. Takhle, já u těchto operních pěvců slavných, který o sobě tvrdí, že jsou slavní v zahraničí, a to, tvrdí to o sobě, nevím, a že jsou vzorem pro mladý zpěváky, bych očekával, že třeba nějakou absolventku Akademie muzických umění Margita dostane na pódia. Ne, on tam dostane tu Lucii Borhiovou, moderátorku zpráv, moderátorku zpráv znovy, tak asi, ale pomůže prodat nějaký CDčko, když teda to svět potřebuje Lucii Borhejovou jako zpěvačku. A tak se podívejte na ten VIP svět, je to za chvilku.